přivítejte s námi našeho milovaného Vladimíra Mešíka. Planetku, která se dnes jmenuje Myšík, jsme objevili 8. března 1995. Takže tady máme Zemi, tady máme planetku Myšík a pustíme si, jak se budou vzájemně pohybovat. Hvězdičky nám pořád hezky vzorně stojí a Myšík se nám takhle hezky mrcasí mezi hvězdami. Já si teď občas tak jako víš, jako odstnu na svý planetce. Víš, a to takhle. Je... No, to nevíš? A jak je veliká? To je kus šutru, takový pěkný. Jo. A je tam blaze. Maminka byla Slovenka od Topolčana. O mým tátovi mluvila, že to byla velká láska. A vlastně mi pak řekla, že John umřel v Severní Koreji, kdy začal konflikt. Tak jsem vyrůstal bez táty. No. Stříhali do hola malého chlapečka. Kadeře padaly k zemi a zmírali. Kadeře padaly, jak růže do hrobu. Železná židle se otáčela. Maminka mi říkala Johnny, pokřtěla mě Vladimír Jan Myšík. Jako Jan, jako John, že? On je slovenský Američan. To nemá s náma nic společného. Jak vyváděl za mlada, to vůbec nemám tušení. To je pravda, no já jsem byl ten typ, který se zamilovával. Je fakt, že těch děvčat teda bylo víc, jako... Hele, už mi zase piješ pivo. A chutná, viď? V tom ETC je to hodně o tom, že Kláďa za stolik nezasahuje, protože taky nechává volné pole působnosti těm lidem, kteří tam jsou. Že se o to zasloužila jeho lenost. To je samozřejmě druhá věc. Já bych tátovi chtěl strašně poděkovat za to, že mě naučil nalejvat whisky. Tomu se říká letenský dloubák, jak no. On takhle tím takhle vždycky dělá. Ten Vláďa je vlastně fajn. A další věc je, že teda člověk má být na co pyšnej, když tam hraje.